Odvaha, oddanost své vlasti, ochota položit za ní i svůj život. To jsou veteráni, hrdinové, na které nesmíme zapomínat. Nezapomínala jsem na ně jako starostka a válečné veterány podporuji i jako ministryně obrany. A srdečně vás všechny zvu na Den válečných veteránů v pátek 11. listopadu v Praze. Těšit se na vás budu na Vítkově, kde se v 11 hodin uskuteční slavnostní nástup. Ráda bych vás ale pozvala i na náměstí Míru v Praze 2, kde se budou konat oslavy Dne válečných veteránů po celý den. Pro návštěvníky bude k vidění vojenská technika, pandur, kajman, ale i bezpiloťáky. A i letos bude možné navštívit Křížkový háj a uctít památku padlých vojáků položením květiny nebo umístěním křížku s vlastním vzkazem či poděkováním. Těšíme se na vás.